milí výtvarníci, když jsem byl nedávno v Anglii natáčet pro vás videa o světové architektuře a také se podívat do galerií, nakonec jsem neodolal a koupil jsem si novou sadu pastelek. I když jsem původně říkal, že si nic nekoupím, tak vidíte, že to dopadlo jinak. Jsme tady v Londýně u největšího obchodu s uměleckými potřebami, který jsem kdy viděl. Fantastický. Ale upřímně musím říct, že člověk by měl míň kupovat a víc malovat, takže nic jsem si nekoupil. Vidíte, že to dopadlo jinak. Pastelky jsou moje oblíbená technika. Jsou ještě zabalené, takže uděláme dneska takový malý unboxing a řekneme si tři zásadní důvody, proč kreslit a malovat pastelkami a proč je použít právě u talentových zkoušek. Takže pojďme na to. Tak máme tady tento nádherný narcis, který nám vyrostl na zahradě a samozřejmě úplně novou sadu pastelek, ještě zabalených, takže my je teď otevřeme a pustíme se do práce. Představíme si tři základní principy, proč malovat pastelkami, jaké jsou jejich největší výhody a přednosti. A tou první zcela jednoznačně je rychlost. Pastelky jsou neuvěřitelně rychlá technika. Měli bychom si samozřejmě malinko zjemnit tu tušku, než se do toho pustíme, protože ona už by nám potom nešla vygumovat. A ta rychlost těch pastelek je odvozena od toho, že vlastně nemusí schnout. Takže poměrně rychle s nimi vytvoříte plochu. A tím, že nemusí schnout, se dají velmi dobře do sebe míchat, promíchávat. A dosáhnete s nimi velmi výtvarných efektů. Ta bílá se většinou používá jako takový, anglicky se tomu říká blender, jako takové míchátko těch odstínů. Já jsem ještě neřekl jednu věc, že já mám pastelky akvarelové, které mají tu výhodu, že se potom dají lavírovat neboli rozmývat vodou, ale ta jejich základní funkce, to znamená malování pastelkami, zůstává stejná, takže můžete je použít stejně jako klasické pastelky a když potom chcete, můžete je ještě rozmívat neboli lavírovat. To si pak ukážeme taky. Já je mám poměrně rád, protože oni jsou takové jakoby měkké a jakoby pocitově a ten pigment se do sebe měkčeji zapouští, řekněme. Takže rychlost pastelek je první obrovská výhoda této techniky. Tou druhou obrovskou výhodou je jejich praktičnost a sice to, že se dají velmi snadno kombinovat s tuškou. A zejména pokud se chystáte na talentové zkoušky, je to ohromná výhoda, protože tuška samozřejmě je základní technika, kterou budete u zkoušek používat a tou kombinací můžete tu práci jakoby velmi zrychlit a můžete vlastně vytěžit z obou technik maximum. Tušku budete mít skvěle zvládnutou k talentovkám a vy vlastně ji můžete spojit s těmi pastelkami velice snadno. Vidíte tady, záměrně jsem si vzal tušku, nevzal jsem si šedou pastelku, je to tuška. A já ji vlastně mohu propojit třeba střed toho květu s těmi pastelkami, vznikne mi takzvaná kolorovaná kresba, se tomu říká. Takže to si myslím, že je ohromná výhoda kombinace tuška, pastelka a vlastně z obojího získat maximum. Takže za druhé jsou nesmírně praktické a zejména pokud jdete ke zkouškám. Ale pokud nejdete ke zkouškám, tak pro malíře, kreslíře, grafiky je pastelka samozřejmě základní technika, kterou můžete mít vždycky po ruce. Takže já si je často beru sebou
A taky jste vlastně v úvodu slyšeli, že jsem si je dovezl, že jsem si je koupil v Anglii. Měl jsem k tomu důvod speciální, řeknu vám ho potom na závěr. Tak, tím třetím důvodem, proč pracovat pastelkami, je, že jsou neuvěřitelně umělecké a můžete s nimi nádherně vytvářet barevnou atmosféru, a to i díky tomu, že se v podstatě prodávají ve velkých barevných sadách, které jsou cenově dostupné. Já tady mám takovou základní sadu 24 odstínů a v podstatě asi menší byste si kupovat neměli. Ale prodávají se sady 36, 72 a opravdu velmi, jako ve velmi takových rafinovaných, kouzelných odstínech. A samozřejmě, jak pracovat pastelkami a jak vytvořit právě tu barevnou atmosféru, to není zase až tak snadné, musí se to umět. A pokud by vás to zajímalo, pokud vás kresba pastelkama dlouhodobě zajímá, nebo pokud se chystáte k talentovým zkouškám, tak já vám tady nechám zase dole pod videem odkaz, kde se o pastelkách dozvíte více a případně si je budete moci s námi i vyzkoušet zase, tak jak jste zvyklí. Mrkněte dolů. Třetím naprosto klíčovým aspektem, proč kreslit a malovat pastelkami, je to, že jsou neuvěřitelně umělecké a často bývají podceňované. Protože tak nějak jsou v podstatě zapsány jako taková technika spíše pro děti a vůbec to není pravda. Celé je to jenom o tom, jak tu kresbu vy jako umělci zvládnete. Já si ten obrázek ještě dotáhnu, dokreslím, ukážu vám potom výsledek a ještě vám řeknu, proč jsem si koupil právě tuto sadu pastelek a ne jinou. Takže máme to v takové částečné rozpracované fázi. Asi se přiznám, že neodolám a zlavíruju tu kresbu, to znamená malinko si pomohu štětečkem. Je to jenom jeden z důvodů, proč jsem si koupil právě tuto sadu. Ten hlavní byl, že jsem ji viděl u mého bráchy, který mi ukazoval hotové obrázky, a strašně, ale opravdu strašně se mi líbila ta nezvyklá barevnost takových pastelových, málo výrazných odstínů. Musím říct, že jsou zvláštní, jakoby nejenom ty odstíny, ale i ta práce s pastelkami je zvláštní, že ten, možná napadá mě jenom anglické slovo, ten feeling, takový ten pocit, který máte, když tou pastelkou jezdíte po tom papíru, je velmi specifický. Ony částečně působí, jakoby nemalovali tím, jak jsou to ty jemné odstíny, ještě jakoby v tom akvarelovém neboli rozmývacím provedení. Takže každé pastelky mají své, každé mají takovou svou osobnost, by se dalo říct. Já s těmi to maluji opravdu poprvé, takže uvidíme. Budu je zkoušet dál a určitě v nějakých videích ještě použiju. Ono tedy, jak už určitě od nás víte, nejde o ten nástroj, ale jde skutečně o to, jak ho umíte ovládat. Takže pastelky můžete mít jakékoliv, vůbec na tom nezáleží. Já bych stejný nebo podobný obrázek nakreslil i pastelkami jinými. A pokud vás tato technika více zajímá, pokud se ji skutečně chcete naučit a něco se o ní dozvědět více, dole v popisku pod videem vám zase necháme odkaz. A těšíme se na setkání u dalšího videa.